Hornické muzeum Příbram se letos zapojuje již do 6. ročníku turistického projektu s názvem Měsíc věží a rozhleden. Akce se uskuteční ve čtvrtek, kdy mají návštěvníci možnost vystoupat na těžní věže Ševčínského a Vojtěžského dolu v Příbrami v Březových horách a na vyhlídkovou věž památníku Vojna Lešetice za symbolické vstupné 1 koruna. V těchto objektech si rovnou mohou návštěvníci zakoupit speciální sběratelské pohledy a zapojit se do soutěže o odměny. Tak tedy připomínáme Hornické muzeum Příbram, vstupné 1 koruna, akce 28. září od 9 do 17 hodin, den věží a rozhleden v Hornickém muzeu Příbram.